Hned první představení českého souboru Losers Cirque Company sklidil nečekaný úspěch. Do představení nazvaného konkurs se zapojili i samotní diváci, kteří rozhodli o konci příběhu. Jeho hlavním motivem je lidská soutěživost. Úžasný diváci a vlastně bylo to poprvé úplně takhle jako před tolika divákama. První divadlo po tolika měsících, paráda. Vylíbila se mi tam moc. Bylo to úžasný, nádhera. Během víkendu se někteří umělci představí u mostu za okresním soudem, připravená je dokonce i show na Pivovarském komíně. My jsme tady od toho, aby jsme jaksi tu kulturu lidem zprostředkovávali, aby jsme tvořili ten kotel, kde se sejde, kde jsou diváci, umělci a my jako organizátoři všichni a máme společný zážitek, což nás všechny poznáší. Na představení do UFA či Chapitau musí divák přijít s potvrzením o negativním testu nebo očkování. Povinností samozřejmě zůstává respirátor. Festival Cirkův se koná do neděle 6. června. Patrik Jandejsek, Televize V1.